Ontario RAD 1 verze 2 se dělá ve třech verzích. Klasika s nečerněnou čepelí, s černou čepelí a pak růžová rukojeť a nečerněná čepel. Zatím tyhle tři, dá se předpokládat, že těch barev bude víc, i když je to skoro zbytečný. Každopádně pro zákazníka je to dobrý, pro prodejce je to horší. Příliš široká nabídka jednoho modelu nože. Ale pro zákazníka vše, takže i ty barvičky jsou potřeba.